No. Máme 14. roční Štítná Open. Dohrál se za hudby tady odvedle. A vítězem se stal Pavel Hnilo, který po roční pauze opět přebere pohár. Nepřebere. Před dvěma lety ho nepřebíral, protože ho tady šéf, co natáčí kameru, měl doma a musel se předat na tajňačku na popovských slavnostiach bez ceremoniálu, který dneska následuje. Gratuluji vítězi. Loni obhajoval, skončil poslední, letos přišel bez formy a vyhrál. Soupeři evidentně byli kvalitnější než loni, ačkoliv byli úplně stejní, ale něco se změnilo. Změnil se přístup soupeřů a musíme mu pogratulovat k jeho celkovému čtvrtému vítězství na Štítná Open. Čím živodává čtvrtou výhru na Štítná Open dosavadního lídra a šéfa Lukáše. Jo, tak příští rok bude teda zlomový. Gratulujeme. Oh yeah! Thank you.